for fun. Pane kočí, vítám, zaveste mě však, víte kam. Hej, pane kočí, vítám. Prosím ještě jednou. Dej si Rafona! No! Dej si Rafona! Bude ti mi! Já to zaučil to! Ty zpěvá hrobaře s námi, počuvaj! Počkej, co jsi říkal? Musa, nejdeš s námi zpěvat hrobaře teraz, se upokoj. Tak si utři zadek a zaspívej nám na záchodě. Tak zpívá, teď s námi. Pojď, ale zpívej s náma, pojďme ty vole. A co, co se děje jako ty vole? Jezdit s línou, jezdit s vozněžem, s černou s míli poníme. Tak a budu se pořít jako ty vole. Se děkujeme. Já už nevím, to je hrbaře. Tak i když počasí dneska nepřeje, tak naše Mrafan Staru to pořád žije, takže určitě přijďte, protože i přesto, že je hnusně, tak se tady jede dobrá party. It's time for Mrafan.